August Blatný 3-0. 120 kg připravíme pro Kristýnu Obršlíkovou z Teje Sokola Rosice. Po ní se připraví Milan Pokorný a Michaela Radová. Čeká je připravená Kristýna Obršlíková, 120 kg. Pokus Blatný 3-0. 130 kg připravíme pro Milana Pokorného z Teje Svitavy. Po něm se připraví Michaela Radová a Kateřina Skudříková. Čeká připravená Milan Pokorný, 130 kg. Bohus Polatný, 3-0. 135 kg připravíme pro Michaelu Radovou z Teje Spartaku Chorov. Po ní se připraví Kateřina Skudříková a Jan Merhaut. Čeká připravená Michaela Radová, 135 kg. Platný 3-0, 140 kg připravíme pro Kateřinu Skudříkovou z Teje Viktorie Bohumín. Po ní se připraví Jan Merhaut a Daniel Křebelka. Čeká připravená Kateřina Skudříková, 140 kg. Platný 3-0. 150 kg připravíme pro Jana Merhauta z SK ST Litvínov. Po něm se připraví Daniel Křepelka a Josef Klíma. Čeká je připravená Jan Merhaut. 150 kg. Platný 3-0. 170 kg připravíme pro Daniela Křebelku z Teje Svitavy. Po něm se připraví Josef Klíma a Jiří Kimla. Činka je připravená a Daniel Křebelka 170 kg. A pokus Blatný 3-0. 170 zůstává na čince pro Josefa Klímu z SK Zlobr Senočany. Čeká je připravená Josef Klíma, 170 kg. A
3-0. 180 kg připravíme pro Jiřího Kymlu z SK Zlobě Sedlčany. Po něm se připraví Tomáš Novák a Martin Prokop. Činka připravená, Jiří Kymla, 180 kg. A pokus platný 3-0, 190 kg připravíme pro Tomáše Nováka z SK z Vobrsevlčany. Po něm se připraví Martin Prokop a Aleš Rušina. Činka připravená, Tomáš Novák, 190 kg. Pokus platný 3-0. 200 kg připravíme pro Martina Prokopa z powerliftingu Jižní město Chodov. Po něm se připraví Aleš Krušina a Filip Portež. Činka připravená, Martin Prokop, 200 kg. Platný 3-0. 210 kg připravíme pro Aleše Krušinu z SK Zlobě Sedlčany. Po něm se připraví Filip Portež a Ekaterina Antošová. Činka připravená, Aleš Krušina, 210 kg. Pokus platný 3-0. 220 kg připravíme pro Filipa Portéše z TJ Olympia Zlín. Po něm se připraví Ekaterina Antošová a Veronika Opočenská. Činka připravená, Filip Portéš, 220 kg. Pokus platný 3-0. 100 kg připravíme pro Ekaterinu Antošovou z SK Zlobě Sedlčany. O ní se připraví Veronika Opočenská a Michaela Radová. Činka je připravená, Ekaterina Antošová, 100 kg. Pokus platný 3-0, 100 kg zůstává. Činka je tady připravená pro Veroniku Opočenskou z SK Zlobě Sedlčany. Thank you.
Pokus palatný 3-0. 140 kg připravíme pro Michaelu Redovou z TJ Spartaku Chodov. Po ní se připraví Kristýna Obršlíková, Milan Pokorný a Kateřina Skudříková. Činka připravená, Michaela Redová, 140 kg. Připravená pro Kristýnu Obršlíkovou ze Sokolu Rosice. Pokus platný 3-0. 145 kg připravíme pro Milana Pokorného z Téje Svitavy. Po něm se připraví Kateřina Skudříková a Jan Berhaut. Tak co, činka připravená a Milan Pokorný může nastoupit na svůj druhý pokus. Splatný 3-0. 147,5 kg připravíme pro Kateřinu Skudříkovou z Téje Viktoria Bohulín. Činka připravená, Kateřina Skudříková, 147,5. Platný 3-0, 162,5 kg připravíme pro Jana Merhauta z SK ST Litvínov. Po něm se připraví Daniel Křepelka, Josef Klíma, Jiří Kimla. Činka připravená, Jan Merhaut, 162,5 kg. Platný 3-0. 185 kg připravíme pro Daniela Křepelku z Téje Svitavy. Po něm se připraví Josef Klíma, Jiří Kimla a Tomáš Novák. Čeká připravená Daniel Křepelka, 185 kg. Pokus platný 3-0, 190 kg připravíme pro Josefa Klímu z SK Zlobu Sedlčany. Po něm se připraví Jiří Kimla. Činka připravená a Josef Klíma nastupuje na svůj druhý pokus 190 kg. Thank you.
Synula. 195 kg připravíme pro Jiřího Chybu z SK Zlobr Senočany. Činka připravená. Jiří Chyba, 195 kg. Pokus platný 3-0, 200 kg připravíme pro Tomáše Nováka z SK z Bobru Silčany. Pod ním činka je připravená a Tomáš Novák 200 kg. Pokus platný 3-0. 215 kg připravíme pro Martina Prokopa z Pavlovského Chodov. Činka připravená, Martin Prokop, 215 kg. Platný 3-0, 222,5 kg připravíme pro Aleše Krušinu z SK Zlobru Sedlčany. Po něm se připraví Filip Portéž a Ekaterina Antošová. Činka připravená, Aleš Krušina, 222,5 kg. Pokus platný 3-0, 232,5 kg připravíme pro Filipa Portéše z TJ Olympia Zlín. Po něm se připraví Ekaterina Antošová a Veronika Opočenská. Činka připravená, Filip Portéš, 232,5 kg. Pokus platný 3-0, 105 kg připravíme pro Ekaterinu Antošovou z SK z Dobr Sedlčany. Do ní se připraví Veronika Opočenská, Kristýna Obršlíková a Michaela Radová. Činka připravená a Ekaterina Antošová 105 kg. Pokus platný 3-0. 105 zůstává na čince. Veronika Opočenskou. Činka připravená, Veronika Opočenská 105 kg. Pokus platný 3-0, 140
kilogramovou připravíme pro Kristýnu Obršlíkovou z TSB Rosice. Po ní se připraví Michaela Radová a Milan Pokorný. A toto jsou již třetí pokusy první skupiny. Činka připravená. Kristýna Obršlíková 145 kg. Bohužel na cíli závodnice. 150 kg připravíme pro Michaelu Radovou z TJ Spartaku Chodov. Po ní se připraví Milan Pokorný, Jan Merhout a Daniel Křepelka. Činka připravená, Michaela Radová, 150 kg. Závodnice. 155 kg připravíme pro Milana Pokorného z TS Vitavy. Po něm se připraví Jan Merhout a Daniel Křepelka. A toto jsou již poslední pokusy první skupiny, takže činka je připravená, Milan Pokorný 155 kg. Bohužel nad síly závodníka. 180 kg připravíme pro Jana Merhouta z SKST Litvínov. Po něm se připraví Daniel Křepelka, Josef Klíma a Jiří Kimla. Činka připravená, Jan Merhout. 180 kg. Platný, 195 kg připravíme pro Daniela Křepelku z TS Vitavy. Po něm se připraví Josef Klíma, Jiří Kimla, Tomáš Novák a Aleš Krušina. Čeká připravená Daniel Křepelka, 195 kg. Bohužel, pokus neplatný. 195 zůstává na čince pro Josefa Klímu z SK Zlobr Sedlčany. Činka připravená, Josef Klíma, 195 kg. Bohužel, rovněž nad síly závodníka. 202,5 kg připravíme pro Jiřího Kimlu z SK Zlobr Sedlčany. Po něm se připraví Tomáš Novák a Aleš Krušina.
Čeká připravená Jiří Kimla, 202,5 kg. Pokus platný 3-0. 205 kg připravíme pro Tomáše Nováka z SK Zlobr Sedlčany. Po něm se připraví Aleš Krušina, Martin Prokop a skupinu uzavře Filip Porteš. Čeká připravená Tomáš Novák, 205 kg. Platný 3-0. 225 kg připravíme pro Aleše Krušinu z SK Zlobr Sedlčany. Po něm se připraví Martin Prokop. Pardon? Změna váhy. Pardon? Změna váhy. 227,5. Závodník to stihl, my jsme to nestihli zaznamenat. Takže 227,5 kg pro Aleše Krušinu. Takže činka je připravená, Aleš Krušina, 227,5 kg. A pokus platný 3-0. 230 kg připravíme pro Martina Prokopa z powerliftingu Kéje, Jižní město Chodov. Po něm se připraví Filip Porteš a první závodník druhé skupiny Roman Štěpánek. Činka připravená, Martin Prokop, 230 kg. Pokus platný 3-0. 237,5 kg připravíme pro Filipa Porteše z Téje Olympia Zlín. Po něm se připraví Roman Štěpánek a Jan Pavlíček. Činka připravená, Filip Porteš, 237,5 kg. Platný. Pro závodníky první skupiny soutěž skončila a nyní tedy naložíme 170 kg pro